se dobrý jako spojení. A no on tahat v tom čínském není takový hajzel jako normálně tady, že jo? Ten je báječný. Je dobrý, no. Oni si to tam nejvíc vážej. To je nejmoudřejší zvíře. Kdo by a to má... dohada řek, že jo? No jo, do toho normálního. Do toho normálního. No, ale on má takový humor, ale takový spíš... černý. Hůte, hát, jo. Ironický takový humor. A to tam píšou, nebo jste to tak trošku vyzkoumala jako? Ne, to je, teď já jsem to napsala. A ukažte, kde to tam píšou. Tadyhle to máte. Tadyhle. Že má had černý, vidíte, humor, mě zaujalo. Mezi filozofickými hady a tam se dočtete, jak to máte s těma holkama. Jo, tady je oddaný, žárlivý a no. To i v době pohasnutých vášní a vrásek. No, ale to ještě... Tam ještě chyjte, nejste. A ještě nejsem u vrásek. Před těma vráskama, že je to dobrý, že jste schopen obrovský... Počkejte, rozhoduje se tajle. Rychle. No to... Svou oběť dlouho oví, no až jí zbaví až... pohybu. Se až... začínám těšit domů dneska. To až pak. Jak až pak? No ne, tak prostě nejdřív máte... Ale tady je první, to je charakteristický, no. Had je mlčenlivý. Ne, ale máte tam, že nerad moc fyzicky pracujete. To jako tam je. To tam mám. Jo. Že no to jste... se tam dala vy. Ano, ale vzala jsem to z vědeckých jiných různých výzkumů. Je oddaný, žárlivý a no, to je v době. Ale hlavně je schopen obrovský vášně a lásky, no ale když to má jako majetek, jo, tak pak to nikomu nenechá, aby mu to počkejte, vzal. Ale teďko tady teda čtu bombu, jo. No. První dvě třetiny života je had v klidu. No, to je dost dlouho had v klidu. No to dobře, ale čas. Had je dost dlouho v klidu, dá se říct. Dvě no třetiny jo, života čeká, až začne ovíjet. Do těch, no. Tak, no tak do těch kolika, no? 55. Do té doby je v klidu. No, ještě někdy to je díl. Někdy ještě díl. A když ho pak porazí auto, tak řeknou, to je had, co měl smůlu. Počkejte, ještě mi řekněte, vy taky mluvíte občas o těch skřících, to mě taky zaujalo. A jak to vy vidíte, nebo jak to je s těma skřítkama, to, co vy říkáte? No, tak to mě naučila babička, že ona byla taky jasnovidná trošku. Ona byla jasnovidná. Pod Krkonoši. A vy jste trošku po ní něco podědila, že jo? Takový trošku, jo. Ale já to mám ve snech. Jak ve snech? Že v těch snech se mi zjevuje to, takový živý sny, že mám varovat to a to a to. Jo. Musím to uhodnout. Když to neuhodnu, tak je to blbý. Ale jak vypadá teda skřítek? No, jak kdo ho vidí? Že jo? Některý ho vidějí ty v Podkrkonoši takový jako děti je vidějí. Vypadá jako děti trošku. A... No jak poznám dítě od skřítka potom? Bude školka, teď já nevím, jestli to není nějaký zájezd skřítků, že jo? Ne, to vám řeknu, oni, pardon, nemohu chrapot, že oni jsou jinou filozofii mají. Oni ty skřítkové jsou hrozně hodný a přejou lidem jen dobrý a sobě taky. Oni, a jak to víte? No to vím z těch všech materiálů. Dyť já... Pozor, tady je mikrofon. Ježišmarja. Tyhle ty já jsem... si psala s jednou švédskou mediální autorkou, ta viděla i anděle v Mexiku a tak. No tak ale znáte to, že jo, no. Ona někdy to vidí, ale se ukáže, že není úplně jako v pořádku třeba. Ona? Třeba. Ona napsala spousty knih a potom jsem ještě byla... Ale proč by byly ty skříci hlavně na Liberecku, ale? Protože... Tam ještě kolem Starý hutě a tak nebyla moc civilizace. Oni nesnášejí civilizaci. Nesnášejí výpary aut. Jo. No prostě... Takže když chci třeba vyskřítkovat barák, tak to prokouřím takhle? No, to už jsou teď vzácní, to byste naopak jako, si chránil. No ale k čemu jsou teda? Oni? No. Teď co myslíte na ty zahrádce? Tam mě pomáhají všecko. Jak vám pomáhají? V přírodě. No to já to nevidím, ale já to vím, že to není možný, jinak aby z toho zrnička ze semínka... Jo, vy myslíte tam na to, a on tahá skřítek jako kytku? Takhle úplně ne, ale má na to vliv. To myslíte, má na to vliv? Myslíte, že pambu to všecko stihne? To není možný tohle, to, že jo? Čili myslíte, jako, že ty skřítkové takhle pomáhají? Jenom třeba takhle, aby vyrostla kytka nebo no, něco? No, ale já jsem skřítky neviděla, ale mám zkušenosti s elementama.
S elementama. To je element vzduchu, element tohodle a toho. A to vím, že třeba když zabloudím v lese a strašně se jako prosím ty elementy, tak za chvilku uvidím cestu. Najdete cestu. Najdu cestu, jinak vždycky zabloudím. No ale vy to používáte jenom, když zabloudíte. No. Já mám GPSku, čili já nezabloudím. Ne. Ne, to třeba leje a když jsem měla štěpejska, aby jsme nedostali zápal plic, tak jsem taky strašně prosila. A během 5 minut to ustane. No tak to, kdybyste dokázala, tak bychom no, vás ale poprosili, abyste nám dělala počasí tady. A víte proč? Protože to je všecko, ten život dobré je ve víře. Ne, to já o tom nepochybuju. No, protože já jsem se snažila taky léčit autosugestii nebo radit lidem, který mají nějakou nemoc, aby použili ty autosugestii. A vy sama na sebe používáte autosugestii? Ano. A jak třeba? Já věřím, že všechno dopadne dobře. Ráno vstanu, řeknu si, dneska bude dobrý den, nic se nestane a večer zase než jdu spát, tak řeknu, samozřejmě se pomodlím ano. A se věřící. Ano, to je správně. A pomodlíte se, řeknete si, zítra bude zase dobrý den. No. A když třeba máte nějakou nebo se no, ale pardon, na úřady to neplatí. Na úřady to ne. Já jsem tam to nejde. Úřady mě nemají vůbec rádi. Zkoušela jste taky prosit elementy na úřadě, jo? Ne. Zbav mě týhle báby tady. Prosím tě, vodo, slunci, vzduchu. No to by bylo, kdyby to šlo, že jo? Teď to by před, bylo. Daněma. Před daněma. To by bylo. No to já budu prosit elementy každý den teď. No. A musíte si je zasloužit zase. Ale vy jste hodný člověk. Já jsem to vyčetla. Jo, vyčetla to. Vyčetla. No, no. Ne, ale na úřady to teda nefunguje. Vy jste to zkoušela? No, protože já mám maléry s úřadama, jo. Jak mě vzali tu zahrádku, že jo. Aha, a vy jste s ním měla nějaké jednání a prosila jste taky elementy o pomoc a nic, jo? No. A co skříci? No, že by šlo nějaké doklady? Ty tyhle věci nedělají vůbec. To prostě. Jako, tak co dělají, když mají pomáhat? No, pomáhají prostě to. Já vím, a kde jsou, když na úřadě nemůžu se nastavit. Oni nesnášejí úřady, oni nesnášejí to, jak jsou nespravedliví ty úřady. Počkejte, skříci nesnášejí úřady, elementy tam nefungují, čili no. Jenom my chudáci jsme tam sami na úřade. Jenom tohleto. A musíme si teda poradit rozumem, ale s tím já moc jako, no mě ale, to nejde. No ale skříci říkáte, že jenom pomáhají a nesnášejí úřady. A kde jsou teda skříci? Že na zahrádce a kde ještě? Oni každý je nevidí, jestli je vidí jeden z tisíce. Ale musí být absolutně ten člověk čistý, nesmí prostě mít špatný vztahy s druhejma. No ale kde je uvidí? V přírodě? Když teda je uvidí. Když je uvidí. Když. V přírodě a jedna paní mě psala ve Starý Huti, že je má na půdě, že tam občas chodí, že jsou takový červený, malý a takhle sedějí do kruhu. Ale že potom mi umřel manžel a ona se musela přestěhovat a tam už nebyli. No a je nějaký způsob, jak zjistím, že to je skřítek? Vy byste to chtěl, jo? Ani ne, ale kdybych mě přišel na půdu a seděli tam také červený třeba. Tak abych si řekl, jsou to skříci nebo netopír s baretem? Když budete mít auták před barákem, tak tam nebudou. Když budu mít auták, tak tam nebudou. Ne, oni nesnášejí výpary z toho. Čili to musí jít někde úplně na samotě? Jako říkám, není tam ještě moc elektriky, když nesmí někde tam být není. Moc elektřina, jo. Na auta budete chodit pěšky, všude. Jo, až to zešílim, tak je pak uvidím. No. Jak se dějí na půdě a říkají, tady to má. A nesmíte toužit po penězích. A nesmím toužit po penězích. To je moc, to nemají oni rádi. A musíte dělat pro druhý lidi dobro, no to vám jde. To, no to je takových povinností, co jste vyjmenovala. Všechno zadarmo za to, abych viděl pár skřítků. No ale to stojí za to. No vy říkáte, že to stojí za to, abyste neviděla. No já tohle nemám, protože nemám ten šestý smysl. To měli dřív za našeho ještě předobrazením, tak řekněme v gotice, tak měli tady vyvinutý ten bod, ten šestý smysl. A oni měli doma hospodářičky, povídali si s ním. Jaký bod tady měli? Tady měli takovej, to je místo instinktu, šestého smyslu. A to jsem se o vás taky dočetla, tady v tom hadovi, že to máte taky vy. Prosím vás. No, nemáte to vidět. Není to vidět, ne. To jsem si ulevil teda. Nepač, ono to asi, když to je vidět, tak to nebude to, nic pěknýho za šestý, kvůli šestýmu smyslu mít tady bank nějaký na čele. Fotogenický to nebude. Fotogenický taky ne. Tak leda si to zalíčit. Ne. Ljuba Skořepová.
který byl tehdy s ním. My jsme s bráchou jeli na natáčení televizní do Litoměřic a Vašek řídil. Já jsem si četl noviny. A vždycky jsem utrousil nějakou poznámku, jsem okomentoval nějaký výrok našeho politika a čekal jsem, že brácha se přidá, brácha se nepřidal, jako nekomentoval nic a jako, když jsem se ho zeptal třeba, jako co tomu říkáš. Normálně vždycky něco říkal. No, tak řekl takovým divným způsobem, nevím, normálně by řekl nevím. A on řekl, nevím, což bylo, už mi podezřelý, říkal jsem si, to nějaká nová hra, nebo co to je. No a tak já jsem si dál četl noviny, Vašek jel 130 po té dálnici Teplický a normálně dojel, všechno v pořádku, akorát, že teda nemluvil. A pak jsme šli na plac, že jo, na jevišti, kde probíhala zkouška a tam měl Vašek říct nějakou repliku a už nic neřekl. A režisér Jirka Adamec říkal, hele, to není normální, jeďte rychle do nemocnice. Vlastně on to poznal, já jsem to bohužel nepoznal, protože jsem neměl tu zkušenost takovou, no, takže do dneška vlastně si to vyčítám, že jsem třeba mohl zareagovat a vlastně hned třeba v Praze ještě jet do nemocnice a to poškození třeba nemuselo být tak velký. Nejdříve byl Václav Neckář hospitalizován v litoměřické nemocnici a později ho převezli do pražské nemocnice Na Homolce. No, já jsem tam byl pozván jako konziliář, on ležel na neurologickém oddělení a pozvali mě tam jako internistu, protože měl prostě jiné neduhy, nikoliv jenom neurologické. Na ten první pohled on není příliš vysoký, že? A tehdy vážil nějak přes 90 kg, čili byl měl nadměrnou hmotnost a měl problémy s vyjadřováním. On měl takovou drobnou cévní mozkovou příhodu, ale bylo tam postižení temenního laloku, kde je takový okrsek Brokovo centrum řeči, se tomu odborně říká. A to poškození nebylo velké a je vyřadilo z funkce takový velmi důležitý prostě mozkové centrum. Čili byla to drobná cévní mozková příhoda, která postihla místo, které zrovna v tom mozku má velmi velký význam. Neřekl bych, že ztrácel paměť, ale prostě hledal slova. Jo? Rozuměl mluvenému, ale těžko se vyjadřoval a i některá ta slova komolil. Důsledkem mozkové cévní příhody bylo postižení, kterému se odborně říká afázie. Takto nemocný člověk nemluví nebo špatně mluví. Těžko rozumí, co se mu říká, hůře se vyjadřuje. Při stresu nebo únavě se tyto schopnosti ještě zhoršují. Já teďko nevím, jestli... Já si sám myslím, že mi to volal táta. Že mi přímo volal z nemocnice. První jako jsem na něm nespozoroval vůbec nic, až potom nějak začal tak podivně mluvit, jsem tam jako, se mu přehazovali písmenka a pak mi volal následně na to Honza a říkal mi, co se stalo za situaci a my jsme teď nevím, jestli druhý nebo hned ten den jsme jeli nějak za ním. No. Jaké to bylo pro vaši maminku? My bychom se jí také chtěli zeptat, ale vaše maminka chce být pořád v pozadí, i když je asi nejdůležitější člověk v tátově životě. Je to tak? Asi jo. Měla velký strach a byla koha smutná. No. Z začátku to vypadalo špatně všechno. Tím, že vlastně nemluvil a nekomunikoval, tak jsme nevěděli, co se děje. No a pak postupem času, jak ho doktoři dávali dohromady, tak se to lepšilo a vlastně se zjistilo, že to poškození mozku je jenom v té řeči a že všechno si pamatuje, naštěstí melodie si pamatuje. Takže pak musel akorát dávat ty slovíčka dohromady, aby ta píseň měla smysl, že jo. Krásná písnička, kterou napsal Petr Janda. Petr Janda a Zdeněk Borovec.
stále šťastné údolí. To se opravdu nedá to pamatovat všechno. Opravdu. Tady jich je jenom 347. No. Všechno jsem naspíval. Já jsem tam měl naštěstí texty písní. A když večer sestřičky přišly, já jsem říkal, nechcete, že bych vám něco zaspíval, protože jsem to chtěl zkusit hned. Jo? No a samozřejmě, že jsem začal jednoduchýma písničkama Šalalalí a Doktor Damdydam a to mi docela šlo, tak jsem si říkal, no tak jako tak zpívat můžu, no když budu mít text v ruce, tak mi to půjde možná. Jen zůstaň stále šťastným údolí, kam já se zdálek vracím rád. No a pak se to postupně samozřejmě se to vylepšilo, takže já vím, že to není ideální s tom mluvením, ale teď už myslím, že mluvím jako kniha, špatně napsaná. Václav Neckář působil ve své době jako zjevení. Po dlouhé době to byl zpěvák, který se na jevišti začal hýbat. Proslavil se především svou roznožkou. Někteří dokonce odhadovali, že vyskočí až do výšky 1,5 metru. Jenže po revoluci v 90. letech přišla nová doba. Objevila se spousta nových zpěváků i kapel. Koncertů ubývalo, ale životospráva, na kterou byl zpěvák zvyklý celých 30 let, se vůbec nezměnila. Václav začal plíživě nabírat, což jeho organismus nemohl zvládnout. Nadváha byla pravděpodobně jednou z příčin toho, co potom následovalo. Já už jsem teda Maška varovala několikrát slovně, dokonce toho zneužili v bulváru takovým nějakým vulgárním způsobem, že jsem se měla vyjádřit, nicméně to samozřejmě se nezakládalo na pravdě, ale říkala jsem mu mnohokrát, že by měl zubnout, že prostě je to nebezpečný kor, přece jenom už v našich letech jako s tímhle si zahrávat není dobrý. My jsme takhle vlastně byli zvyklí, že když jsme přijeli, já nevím, z koncertu na hotel, tak jsme si dali normálně večeři, že tak každý, když přijde z práce, tak no jo, když, najít, to, když to prostě ale děláš 30 let prostě a najednou po 30 letech prostě nemáme, já nevím, 20 koncertů za měsíc, ale je jich třeba 2 nebo 2 představení, tak to je trošku málo a najednou ten rytmus života a rytmus. My jsme se neustále kvůli tomu hádali, on už odmítal se mnou i stolovat, jo. Protože já jsem mu říkal, prosím, ty také nemůžeš jíst. Ty tam necháš veškerou tu čerstvou zeleninu, to není jenom okrasa nebo ozdoba jako příloha, to musíš nejdřív sníst, aby si si pak mohl sníst třeba to maso, jo. Nehledě k tomu, že jsem mu říkal, hele, my už bychom neměli jíst maso svého druhu, to znamená ne savce, jo, takže jenom ryby, nebo to, co plave, že jo, nebo to, co lítá, nějaký kuřátko a podobně, něco lehčího. Ovšem ten biftek je potřeba, protože bez bílkovin a síly to nejde. Už září stovky oken, v jemné vůni dívčích loken. Nebreč a pojď do známých míst. Tak jsem hned za ním jela do nemocnice, hned jsem s ním byla v kontaktu a samozřejmě, že jsem se ho snažila, jak to šlo, povzbudit. Přivezl jsem mu celý kotel zeleniny, ovoce a byla jsem u něj doma. Jak to svoji nemoc snášel?
byl třeba lítostivý, depresivní, ne, nebo vůbec si, ne? Trpělivě a docela jako akčně se k tomu postavil. Myslím si, že je bojovník. No. Na to teda, že většinou chlapi se teda, jak si při prvním takovýmhle neúspěchu, nebo při prvním, většinou se teda totálně složí, až na pár výjimek, tak Vašek to nes velmi statečně, včetně diety a včetně cvičení. To bylo úžasný, jak se k tomu postavil. Všechno se začal učit od začátku a musím říct, že tedy s takovým nasazením, jo, úžasným, že jsem ho v tom strašně obdivovala, jak ta touha, aby se to zase vrátilo, jak prostě ho přiměla skutečně k tomu, aby na sobě pracoval. No, první setkání bylo úžasný, protože já jsem si spletla autobus a jak jsem utíkala, tak jsem zakopla. A takže jsem přišla k neckářům, špinavá, roztrhaná. A on stál, dodnes si to pamatuju, že stál teda na terase a já pod schodama dole. A říkala jsem, dobrý den, já jsem doktorka Michaličko. A velmi hrozně teda, takže to setkání bylo, bylo velmi příjemný i paní neckářová, syn, všichni byli velmi příjemní. Až potom, když jsem ho trošku poznala, tak asi za hodinku, tak najednou jsem pochopila, že proti mě stojí velmi nešťastný člověk. Psychicky byl na tom velmi špatně, protože on vlastně mi chtěl zaspívat, jako chtěl mi ukázat, kde mu to nejde, tak mi zaspíval písničku Chrám svatého Víta, ale zaspíval jenom Chrám svatého a měl plný oči slz a už to dál nešlo. Pak vůbec nerozuměl, ano, on se sice smál, kýval hlavou, všechno, ale de facto nikomu nerozuměl, co mu kdo říká. Nešlo vůbec opakování, čtení, psaní, ale při té první návštěvě jsem vlastně musela spíš na ně působit psychicky. Ta krátkodobá paměť nefunguje ještě, jak bych chtěla, protože samozřejmě ty balady, které jsem naspíval, je 11-minutovou perlu, nebo Kdo vchází do tvých snů, má lásko, 7 minut baladu v češtině, nebo v němčině, nebo v angličtině, nebo v ruštině, tak to bych asi teď nedal dohromady, protože se vymazaly všechny národní písničky, které nás babička a maminka učila. To je hrozně blbý, to mě zatím trápí. Vašek, protože byl můj kamarád a věděl jsem, že prostě na tom není dobře a cítil jsem potřebu mu nějakým způsobem pomoct a jsem profesionální sportovec, takže ta moje pomoc spočívala v tom, že jsem se snažil ho nějakým způsobem rozpohybovat a dopřát mu pohybu, který se mu v poslední době, v těch posledních letech nedostávalo. No a tak v takovým tím postupným tréninkem jsem s ním jezdil na procházky na cukrách do lesa, že v zimě, tam byl takový ten klid, bylo to nádherný, že jo. No a ty procházky jsem postupně protahoval, protože ta jeho kondice byla úděsná, protože první tu procházku jsme ušli asi kilometr a já jsem myslel, že tam někde zůstane v lese, takže to jsem se docela bál. Měl takový různý, jako já už ho velice dobře znám, že on prostě si vymýšlel někdy, že nemá čas a takhle. Já jsem byl v tomhle tom tenkrát na něj strašně tvrdý. To byl úvodní dostih dnešního programu, cena elektrizace železnic rovněž. No, říká mi vždycky do telefonu, ahoj trenére. Poměl startován, a kteří poprvé probíhají prostory, příle do vedení jde Orkana s pulsním formáciou, s formáciou s Orkana. Ty dlouhé procházky po lese kolem cukráku s Ferdou Minaříkem, to mi pomohlo samozřejmě okysličování mozku. Slavná je to fotka a slavné je ten kůň, protože to je korok. Do tmavých očí. Trojnásobný vítěz velké pardubické. Tu krásu víc než dřív. Dík šeptám těm kamarádům lidí.
Já jsem si původně myslel, že budu jezdit v cirkuse jako krasa jezdec. Pak se jednou náhle v tichu bílém probouzíš, nemáš vůbec zdání. Já musím říct, že nejvíc mi pomohly písničky pana rytíře, Zdeňka Rytíře, ano, protože on má opravdu nesmírně kvalitní texty, protože ty písničky se musely cvičit na základě, jako, o čem ta písnička je, jaký má smysl, ano, aby to vůbec pochopil ten paneckář. Ano. To nešlo, že by drillem se cvičila písnička. Ano. Takže až teprve na základě pochopení, o čem ta písnička je, se mohly cvičit texty. Já protože jsem to znal od dědečka, tyhle věci, že děda se musel učit znovu ABCD a tak jsem šel a koupil jako první, jsem mu koupil skrable. Říkal jsem, tak tam má ty písmenka, jak se bude učit, tak je to prima. Přišel jsem do nemocnice, vytáhl jsem ty skrable, zahráli jsme se, on mě porazil. Hned 3 dny potom. Co to znamená? To znamená, že on vlastně měl tu slovní zásobu, měl v pořádku a má ji v pořádku, akorát má asi zpřeházený ty slova někde, co se týče významu a asi ty písničky, no. I když samozřejmě já mám někdy pocit, že díky tomu, že můžu mluvit s lidma a potkávat se s lidma a tak možná ta mluva se trochu vylepšuje. Já, když nemusím, tak do společnosti nejdu, protože je moc hlasů a mně se to slívá všechno do šumu a nedokáže to skoncentrovat na ten. To bych musel opravdu direkt mluvit jenom s vámi a ne nikdo jiný. To je těžké. Když dělám normálně 90 minut koncert, tak samozřejmě po těch, já nevím, 45 minutách nebo 50 minutách zpívání, tak už prostě je to cítit. Mám štěstí, že syn spolu s Zdeňkem Rytířem mi vymysleli čtecí zařízení, takže některé těžké věci na jevišti mohu přečíst. Publikum je vstřícný a když vidí anebo slyší, že něco spletu, anebo nedořeknu, tak z hlediště mě diváci řeknou, domluví to za mě. To je docela dobrá spolupráce. A někdy mám štěstí, že některé písničky znají lidi lépe než já, tak můžou zpívat místo mě. Největší hity Václava Neckáře vznikly v 60. letech, právě tady, za éry divadla Rokoko. To tady nebylo teda, tohle to tady nebylo, ale možná. Do tehdy hudebního divadla přišel z plzeňské Alfy. Tady v době ředitelování Darka Vostřela byl hvězdou muzikálů, třeba Filozofská historie nebo Čekání na slávu. Hrál, zpíval, natáčel. Kromě jiného taky 2 oscarové filmy, Ostře sledované vlaky a Skřivánci na niti. V Rokoku vzniklo i trio Golden Kids s Helenou Vondráčkovou a Martou Kubišovou, které mělo i mezinárodní úspěch. Kvůli zákazu Marty Kubišové se ale po 15 měsících nuceně rozpadlo. Pak Václav založil s bratrem Janem skupinu Bacily a s tou koncertuje dodnes. Tady jsme s bráchou, to už ale je nový. Je tady ta jedna ze sestav. A my vlastně s bratrem spolupracujeme profesionálně tedy 35 let, ale de facto od dětství tedy už je to těch 50...
3 let, je to možný. Tam jsme spolu hráli všem, pak šli za ní, za muzikou. Bratr Honza a kapela mu také pomohla vrátit se na jeviště po jeho zdravotních problémech, a to v říjnu 2003. V podstatě ta cesta k tomu, než se znovu postavil na jeviště v té Lucerně, tak trvala téměř rok. Tátové a mámy, přistupte blíž. Jsme vaše děti a s dětmi je kříž. Zlobíme od mala a nechce mít spát. On pořád měl strach, že mu vypadne, tak já jsem říkala, prosím tě, co pak jsi jediný člověk na světě nebo jediný zpěvák, který si prostě takhle opodal, šoupne text a sem tam na něj koukne, jo. Jsem říkala vůbec, a on samozřejmě nic mu nevypadlo, jo. Ale měl takovej ten klidný pocit, tak jsem říkala, neboj se ničeho, a taky, že to dobře dopadlo, no. Nejvíc jsem se bál někdy, no jestli jsem se bál, když měl ten velký koncert, když měl 60. a to bylo poměrně krátce po té cévní mozkové příhodě. A já jsem se tehdy bál asi ze dvou důvodů. Jednak, aby prostě ten jeho cévní systém to vydržel, jak si ten nápor. A jednak samozřejmě jsem viděl ten handicap v těch textech, aby prostě to všechno dosplnilo. Přece jenom s tím stářím prostě přichází i ta zodpovědnost, jo. A navíc jsme nevěděli, jak zareaguje Vašková psychika, protože přece jenom to byl nápor, jo, docela. Emoce, no, to jako zvládnout emoce, to je to nejdůležitější na tom prvním koncertě v Lucerně. Ale zase mě velice pomohly i kamarádky Helena a Marta, že přišli a zpívali s námi. Ale už to nechte to mluvení. Pojďte něco zpívat. On na sobě strašně pracoval. Ta touha zpívat a být na tom pódiu a prostě nebýt doma, někde zalezlý a být nějaký chudák, to teda myslím si, že byla obrovská motivace. Já jsem si říkal, že nic jiného neumím dělat, tak musím. Lidi nepoznávají, protože já ani netušil, že má. Ne, s ním si povídejte. Ale s Jeníkem. On je hvězda. On je hvězda. Teďka si s tím dám klobouk. Hezký, že jste se potkali. Na mě dali vycházku. Jo, No, já mám leukemii a ležím a dneska mi dali vycházku, že prý je to dobrý, tak jdu tadyhle si koupit nějaký knihy, no, tak jsem takhle. Nejdřív jsem tomu nechtěl věřit, protože mě připadá furt mladinký, takovej skoro dítě. A takovej tenoulinký, jo, že jsem si spíš řekl, že by si měl zlomit nohu než tohle, ale když už má na něj něco, ale je fakt, že choroby si člověk nevybírá. Ale já vám řeknu jinou vzpomínku na něj, to jsme se vlastně dali dohromady, my jsme kdysi s Big Beatem vystupovali v Plzni a to oni hráli tam v Alfie. Takový jeden hlavní řekl, že jsme jak opice s kytkovanýma košilema, že musíme mít bílý, jo. A tak mě Vašek učil svoji silonovou tehda těžce vydobitou, protože prostě kdo měl silonku, tak ženský úplně se rozechvívali. A jaký bylo, když oni zasli a ona mi svítila modře, protože to byla ta erární. Luminisce, mám jí doma skovanou. Erární. Celých těch 45 let nebo kolik. Vám jednou bylo 17. Se pereme s chorobama, no, tak ona nějaká v těchto letech musí přijít, ale že třeba přišla tadle nebo tadle, to jsme asi nečekali. Myslel jsem takový ty normální dětkovský choroby, jo. A už jsem se viděl, jak si putámhle na Václaváku ptáčku, no, takový. A ona tahle, ta hnucná, no, ale už to bude, všechno bude dobrý. Moje kamarádka říká, za 10 dní bude líp. Zvládnete to? Zvládneme. Musíme. Určitě. Musíme.
Co vlastně by možná jste někdy měl možnost nahlédnout do jeho 13. komnaty a víte, co tam je? Co tak v životě úplně nejvíc potrápilo? Tak... Počkej, bratře, tak já samozřejmě... 13. komnata tam se nikdo nepouští. Ta se neotevírá. 13. komnata Václava Neckáře je asi o jeho vůli překonat své potíže. Afázie je velmi těžký nepřítel, nad kterým se někdy podaří zvítězit, ale někdy taky ne. Přejme proto Václavu Neckářovi hodně sil. Bude je potřebovat, pořád. A to i přesto, že má za sebou nejtěžší kus cesty. Nemáš strach? Ne. Já jsem nikdy nebyl tak klidný, jako jsem dneska. Úplně jsem se odstřihl od minulosti. Takhle. Lunochod to je zvěra, volá to. To nevím. No lunochod, no. Kde žije lunochod? V zoologických zahradách. Vyzerá. To nevím, to jsem neviděl ještě, ale tam jsou určitě. Lunochod? Já nevím, volaký oni obor, čo chodili, já nevím. A kadiaľ chodil ten obor? Já nevím, netuším. No, skúsi to odvodiť, lunochod. Cez Luník 9. Prečo práve cez Luník 9? To je to lunochod, ako Luník 9. Na čo nám slúži lunochod? Lunochod? No, na mesiaček, keď pôjdeme, aby sme sa mohli povoziť. A chodí sa niekto voziť na ten lunochod? Chceli by sa, chceli by sa. A vy by ste sa chceli? Nie, ja neznášam lišky. Na čo slúži lunochod? To neviem. To ma nepýtajte. Lunochod. To neviem. Čo neviem, neviem, mám otvoriť. To ale skúste odvodiť. Lunochod. Lunochod. Čo to je chod, nie? No a luno? Luna? Luna. To je čo? Luna. Čo je luna? Susedie mají také obsále luno.